poslouchej mě velmi pozorně. Před pár minutami se ti někdo ošklivě zasmál. Možná ti řekl, že na to nemáš, že nejsi dost dobrý, že tvoje sny jsou směšné. A teď, právě teď, v tomto okamžiku, cítíš ten pálící oheň v hrudi, srdce ti buší, tvoje mysl běží na plné obrátky a přehrává si to dokola. Co jsi měl říct? Jak jsi měl odpovědět? Možná už plánuješ pomstu, možná se cítíš malý, zranitelný, ponížený. A víš co? Chápu tě. Dokonale. Protože i já jsem byl tam, kde jsi teď ty. Já, Marcus Aurelius, císař Říma, ten, koho historici nazývají filozofem na trůnu, i já jsem poznal chuť ponížení. I já jsem se probouzel uprostřed noci s myšlenkami na ty, kteří mě znevažovali, kteří mě označovali za slabého, neschopného, nedostatečného, ale naučil jsem se něco, co změnilo celý můj život. Něco tak mocného, že to dokázalo proměnit největší bolest v největší sílu. A dnes ti to předám. Toto není další povrchní video o pozitivním myšlení. Toto není o tom, abys předstíral, že tě slova nezraňují. Toto je o pravé transformaci, o starověké moudrosti, která přežila 2000 let, protože prostě funguje. O stoické filozofii, která zachránila životy, udržela císaře v rovnováze během válek a může změnit způsob, jakým vnímáš každý útok, každou urážku, každé ponížení. Za chvíli ti povím příběh o muži, který mě chtěl zničit, o senátorovi, který se mě pokoušel ponížit před celým Římem. A co je důležitější, povím ti přesně, co jsem udělal, jak jsem myslel a jaké nástroje jsem použil k tomu, abych zůstal klidný v bouři. Ale nejdřív potřebuješ pochopit jednu základní pravdu. Pravdu, která všechno mění. Jsem Marcus Aurelius a toto je pokročilé stoické myšlení. Když ti někdo ubliží slovy, co se vlastně děje? Opravdu? Podívejme se na to spolu, velmi pomalu, velmi pečlivě, jako bychom rozebírali mechanismus hodin. Někdo vysloví slova, zvukové vlny cestují vzduchem, tvé uši je zachytí, tvůj mozek je zpracuje. A pak, a teď velmi pozorně poslouchej, protože tady se to stává, tvá mysl jim přiřadí význam. Tvá mysl se rozhodne, co ta slova znamenají. Tvá mysl vytvoří emocionální reakci. Vidíš to? Mezi slovem a tvou bolestí existuje prostor. Malý, téměř neviditelný prostor, kde máš moc. Absolutní, naprostou moc. Když jsem byl mladý, tuto pravdu jsem nechápal. Myslel jsem si, že urážka automaticky rovná se bolest. Že ponížení automaticky rovná se hněv. Že když mě někdo nazve slabým, musím se cítit slabý. Že když někdo zpochybní mou hodnotu, má pravdu. Ale jednoho dne, když mi bylo 35 let, když jsem už vládl Římu několik let, se stalo něco, co všechno změnilo. Byl jsem na senátním zasedání. Projednávali jsme důležitou záležitost ohledně hranic na severu. Já jsem předložil svůj plán. Plán, který jsem pečlivě připravoval měsíce, který vycházel z rad mých nejlepších generálů. A pak vstal jeden senátor, Cassius Avitus, starý muž s pronikavýma očima a jazykem ostrým jako meč. Podíval se na mě a řekl před všemi, náš císař, filozof, který si hraje na válečníka, tvůj otec by se za tebe styděl, tvé plány jsou jako tvoje filozofie, krásné slova bez podstaty. Možná bys měl zůstat ve své ložnici se svými svitky a nechat vládnout muže s páteří. Celá síň stichla. Všichni se na mě dívali, čekali, jak zareaguji. Cítil jsem horko stoupat po krku. Moje ruce se sevřely v pěst. V tu chvíli jsem mohl udělat 1000 věcí. Mohl jsem ho nechat zatknout. Byl jsem císař. Mohl jsem ho slovně zničit. Mohl jsem vstát a odejít v hněvu. Ale pak jsem si vzpomněl na něco, co napsal můj učitel Epiktétos. Vzpomněl jsem si na slova, která jsem četl 100krát, ale teprve v tu chvíli jsem jim opravdu porozuměl. Nejsi zraněn tím, co se děje, ale svým názorem na to, co se děje.
Zavřel jsem oči na okamžik. Zhluboka jsem se nadechl a uvnitř své mysli jsem si položil otázku. Co tady opravdu vidím? Vidím starého muže, který vyslovuje slova. To je všechno. Slova nemají hmotnost. Nemohou mě fyzicky zranit. Nemohou změnit to, kým jsem. Nemohou změnit realitu mých schopností ani hodnotu mého charakteru. A pak jsem šel ještě hlouběji. Zeptal jsem se, proč to říká, co ho k tomu vede. A najednou jsem viděl jasně. Viděl jsem jeho strach. Strach ze změn, které jsem přinášel. Viděl jsem jeho potřebu kontroly, kterou ztrácí. Viděl jsem jeho vlastní nejistotu skrytou za maskou arogance. Viděl jsem člověka, který trpí a proto se snaží způsobit utrpení druhým. V tom okamžiku se něco zlomilo. Ne ve mně, v celém způsobu, jakým jsem vnímal situaci. Bolest zmizela. Hněv zmizel. Zůstal jen klid. Hluboký, nezlomný klid. Otevřel jsem oči, podíval se na Cassia a řekl klidně, děkuji ti za tvůj názor. Zvážím ho spolu se všemi ostatními. A nyní pokračujme v diskusi o věci samé. A to bylo všechno. Žádný drama, žádná pomsta, jen klid. Věř mi, když ti říkám, ta místnost se změnila v ten okamžik. Někteří senátoři vypadali zklamaně, že nedostali představení, ale mnozí jiní. Viděl jsem to v jejich očích. Pochopili, že se právě stali svědky skutečné síly. Ne síly, která křičí a hrozí, ale síly, která zůstává klidná v bouři. Cassius už nikdy nepokusil se mě znovu ponížit. A víš proč? Protože jsem mu nedal, co chtěl. Chtěl reakci. Chtěl vidět mě rozrušeného. Chtěl moc nade mnou. A já jsem mu jednoduše ukázal, že tu moc nemá. Nikdy neměl. Nikdy mít nemůže. Tohle je první základní lekce pokročilého stoického myšlení. Nikdo tě nemůže ponížit bez tvého svolení. Přečti si to znovu, pomalu. Nech to proniknout. Nikdo tě nemůže ponížit bez tvého svolení. Slova druhých lidí jsou jen zvuky. Jsou to vibrace ve vzduchu. To, co jim dává moc, co je proměňuje v bolest, co z nich dělá zbraně, to je tvoje mysl, tvoje interpretace, tvůj výběr věřit jim. A tady přichází krásná, osvobozující pravda. Můžeš si vybrat jinak. Když ti někdo řekne, že jsi neschopný, nemusíš s tím souhlasit. Když ti někdo řekne, že nejsi dost dobrý, nemusíš tomu věřit. Když se někdo pokusí o tebe ponížit, nemusíš se cítit ponížený. Ale pozor, a tohle je opravdu důležité. Nemluvím tady o popírání, neříkám ti, aby si zakryl uši a zpíval la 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 la, neslyším tě. To je dětinské a nefunkční. Mluvím o něčem mnohem hlubším. Mluvím o pravém posouzení, o schopnosti vidět věci takové, jaké jsou, bez emocí, které zkreslují realitu. Představ si, že jsi vědec v laboratoři. Zkoumáš vzorek pod mikroskopem. Když vidíš bakterii, neběžíš ven křičet, bakterie mě urazila. Prostě pozoruješ, zaznamenáváš, analyzuješ, zůstáváš objektivní. Právě takto bys měl přistupovat k urážkám. Jako vědec. S odstupem, se zvědavostí místo s obrannou reakcí. Když ti někdo řekne něco zraňujícího, místo automatické reakce se zastav, vydechni a zeptej se, je to pravda? Opravdu? Objektivně? Nebo je to jen jejich názor, jejich projekce, jejich bolest, která hovoří? Ve většině případů, a to ti slibuju po letech pozorování lidského chování, zjistíš, že to s tebou vůbec nesouvisí. Souvisí to s nimi, s jejich frustracemi, s jejich strachem, s jejich vlastní nejistotou. Víš, co jsem si napsal jednou noc ve svém deníku? Napsal jsem, když tě někdo urazí, zamysli se nad tím, jaký názor na dobro a zlo musel ten člověk mít, aby takovou urážku vyslovil. Pak se nebude zdát divné, že lidé jednají, jak jednají, a přestaneš se zlobit. Vidíš hloubku tohoto principu? Když pochopíš, proč lidé dělají, co dělají,
Zlost ztrácí smysl. Je jako zlobit se na oheň, že pálí. Jako zlobit se na vodu, že je mokrá. Ale pozor, toto není lhostejnost. Není to rezignace. Je to moudrost. Stoikové tomu říkali apatheia. Ne nedostatek citu, ale svoboda od destruktivních emocí. Neříkám, že bys měl být chladný nebo netečný. Říkám, že bys měl být jasný. Protože když jsi jasný, můžeš jednat účinně. Když nejsi zaslepený hněvem, vidíš situaci takovou, jaká skutečně je. A pak můžeš zvolit moudrý čin, ne jen impulsivní reakci. Představ si to takto. Někdo tě urazí. V tom okamžiku máš dvě možnosti. První možnost – nechat to do sebe vstoupit, nechat to narušit tvůj vnitřní klid, přehrávat si to v hlavě znovu a znovu, cítit, jak v tobě roste hněv, jak tvrdne v hrudníku, a pak možná říct nebo udělat něco, čeho budeš litovat. Druhá možnost – zastavit se, nadechnout se a zeptat se, proč to řekli, co se v nich děje. Možná jsou unavení, možná mají strach, možná se cítí malí a snaží se cítit větší tím, že tě zmenší. Možná prostě nevědí, co dělají. A najednou ta urážka ztratí svou moc. Není to už osobní útok. Je to jen člověk, který trpí a projevuje to navenek. Neříkám, že musíš tolerovat špatné chování. Můžeš se bránit, můžeš stanovit hranice. Ale můžeš to dělat z místa síly a jasnosti, ne ze slabosti a zmatku. Epiktétos učil své žáky. Lidé nejsou rušeni věcmi, ale názory, které o nich mají. Tvůj soused tě neirituje. Tvůj názor na tvého souseda tě irituje. Tvoje práce tě nestresuje. Tvůj vztah k práci tě stresuje. Vidíš tu nuanci? Problém není venku. Problém je v interpretaci. A interpretaci můžeš změnit. Tenhle moment, tohle vědomí, to je tvoje osvobození. Představ si dva muže, kteří stojí na stejné ulici v dešti. První proklíná nebe, vztekle mává pěstmi, cítí se jako oběť nespravedlnosti světa. Druhý nastaví dlaně, přijme vodu, možná se dokonce usměje, stejný déšť. Dvě zcela odlišné reality. Co se změnilo? Počasí? Ne. Změnil se úhel pohledu. Vidíš, většinu svého trápení si sám vyrábíš tím, že přidáváš svůj úsudek k holým faktům. Šéf ti neodpověděl na e-mail. Fakt. Tvůj mozek přidá. Neváží si mě. Jsem pro něj bezvýznamný. Možná mě chce vyhodit. A najednou nejsi naštvaný kvůli neodpovězenému e-mailu. Jsi naštvaný kvůli příběhu, který jsi sám vyprávěl. Ale co když šéf prostě zapomněl? Co když měl krizi v rodině? Co když jeho inbox explodoval a tvůj e-mail se ztratil v záplavě? Neznáš odpověď. Nikdy ji možná nebudeš znát. A přesto trpíš ne kvůli realitě, ale kvůli fantazii. Tohle je to, čemu říkám mentální tyranie. Neustálý proud úsudků, které stavíš mezi sebe a klid. A nejhorší na tom je, že si tento nesmysl často ani neuvědomuješ. Běží to automaticky, v pozadí, jako zlomyslný program, který ti kazí každý den. Ale teď, právě teď, můžeš ten program zastavit. Zkus tohle. Příště, až tě něco naštve, zastav se. Odděl holý fakt od svého výkladu. Zeptej se, co se skutečně stalo. Ne, co to znamená, ne, jak se kvůli tomu cítím, jen co se objektivně, fakticky událo. Někdo tě předjel v autě. To je fakt. Tvůj výklad je to sobecký idiot, který si myslí, že je víc než ostatní. Ale možná jeho žena rodí. Možná spěchá k umírajícímu otci. Možná je to opravdu jen sobec, ale jak tě to vlastně ovlivňuje? Minul si ho za 3 sekundy a už ho nikdy neuvidíš. Proč nosit vztek dalších 30 minut? Odpověď? Protože ses rozhodl ho nosit. Představ si, že každá negativní emoce, kterou neseme, je jako malý kámen.
Ráno sebereš jeden kámen, někdo tě podřízl v dopravě. Přidáš druhý, kolega ti nesplnil slib. Pak třetí, telefon ti spadl a praskla obrazovka. Dopoledne neseš plný batoh kamenů. A víš, co je nejabsurdnější? Nikdo ti je nedal násilně. Každý jeden si tam sám položil. Já jsem kdysi vedl celou říši. Každý den přicházely zprávy o zradách, prohrách, nespravedlnostech. Kdybych si nechal každou z nich usadit se ve své mysli, zbláznil bych se během týdne. Naučil jsem se klást si jednoduchou otázku. Pomůže mi tato myšlenka vyřešit problém? Pokud ano, ponechal jsem ji. Pokud ne, pustil jsem ji pryč okamžitě. Tvůj soused pořád parkuje před tvým domem. Můžeš o tom přemýšlet každý den, můžeš si představovat konfrontace, můžeš o tom říkat všem přátelům, nebo můžeš jednou klidně s ním promluvit. A nebo to prostě nechat být a zaparkovat o metr dál. Co z toho dělá drama? Tvoje vlastní mysl. Žiješ v době, kdy ti algoritmy každý den servírují důvody k rozčílení. Někdo na internetu řekl něco hloupého. Politicián lhal, celebrita se chovala sobecky a ty se rozčíluješ. Cítíš, jak ti stoupá tlak, píšeš rozlobený komentář, sdílíš ošklivý příspěvek. Mezitím ta osoba, kvůli které ses rozčílil, o tobě vůbec neví. Žije svůj život. Ale ty jsi si právě otrávil hodinu. Markus by se na to podíval a zeptal se, kdo vlastně trpí. Ne ten, kdo tě naštval. Ty sám. Tvé vlastní tělo vyplavuje stresové hormony. Tvoje vlastní mysl přehrává dokola scénář, který ti nepřináší nic kromě bolesti. Jsi žalářník i vězeň současně. A zde je ten temný vtip, který osud hraje. Čím více se snažíš klid vnutit, tím dál od tebe uniká. Snažíš se meditovat, ale tvá mysl skáče jako divé zvíře v kleci. Opakuješ si afirmace, ale za každým slovem cítíš dutost, protože uvnitř nic necítíš. Kupuješ si knihy o štěstí, posloucháš podcasty o vnitřním míru, sleduješ videa o tom, jak se odpojit od stresu, a pak si večer leháš do postele a uvědomuješ si, že jsi ještě víc unavenější než ráno, protože jsi začal zacházet se svým vlastním klidem jako s dalším úkolem na seznamu. Dalším projektem, který musíš zvládnout. Dalším místem, kam musíš dorazit. A tak se kruh uzavírá. Utíkáš od schonu směrem k míru tak rychle, že si ani nevšimneš, jak si v tom běhu ztratil přesně to, co jsi hledal. Viděl jsem muže, který se přihlásil na týdenní meditační retreat. Zaplatil tisíce. Seděl v tichosti 7 dní. A celých 7 dní se trápil tím, že to nefunguje, že se necítí osvícený, že ostatní vypadají klidnější. Vrátil se domů vyčerpanější, než odešel, protože i klid transformoval v závod, i meditaci proměnil v metodu měření, i vnitřní mír se stal další metrikou úspěchu, kterou nesplnil. Tohle není chyba metod, tohle je chyba myšlení. Je to způsob, jakým přistupuješ k životu, jako k problému, který musíš vyřešit, jako k nepříteli, kterého musíš porazit. Dokonce i sám sebe vnímáš jako projekt, který je třeba opravit, vylepšit, upgradeovat. Ale já ti říkám, neexistuje žádná destinace zvaná klid, není to místo, kam dorazíš, není to stav, kterého jednou dosáhneš a pak si v něm navždy zůstaneš. Je to způsob, jakým kráčíš. Je to kvalita tvé pozornosti právě teď. Je to vztah, který máš k tomuto okamžiku, ne k nějakému budoucímu, ne k minulému, k tomuto. A přesto, kolik z nás žije s touto pravdou? Kolik z nás se ráno probudí a řekne, dnešek je vše, co mám. Tento dech je dar, který možná už nezopakuji. Místo toho se probudíme a první věc, kterou uděláme, je, že natáhneme ruku po telefonu, kontrolujeme zprávy. Posouvíme nekonečný proud tváří, názorů, životy cizích lidí, které si ani nevybíráme sledovat. A během těch prvních 10 minut jsme už ztratili dnešek.
Říkám ti to ne jako někdo, kdo nikdy neselhal, ale jako někdo, kdo rozumí ceně selhání. Stoikové nás neučili dokonalosti, učili nás návratům. Padáš? Zvedni se. Ztrácíš se v hluku? Vrať se k tichu. Ztrácíš klid? Najdi jeho zdroj znovu, ne venku, ale uvnitř. Seneca kdysi napsal, nejsme svázáni řetězy osudu, ale řetězy vlastních rozhodnutí. Přemýšlej o tom. Neříká, že život není těžký. Neříká, že okolnosti nejsou krutné. Říká, že většina našeho utrpení nepochází z toho, co se nám stalo. Pochází z toho, jak jsme se k tomu rozhodli vztahovat. Ten člověk, který tě zradil? Ano, stalo se to. Ale tvoje rozhodnutí nést tu zradu 10 let, to je na tobě. Ta chyba, kterou si udělal ve 20? Ano, existuje. Ale tvé rozhodnutí definovat se skrze ní ve 40, to je volba. Život ti dává rány, ale řetězy, které nosíš, ty sis navlékl sám. A klíč k nim máš celou dobu v ruce. A teď se tě zeptám na něco, co možná bolí. Kolikrát jsi udělal rozhodnutí, malé, zdánlivě nevýznamné rozhodnutí, které ti připadalo jako ústupek, jako kompromis, jako drobnost, která vlastně nic nezmění? Řekl si ano, i když každá buňka v tobě křičela ne. Přijali si z pozvání, které si nechtěl přijmout. Zůstali si v místnosti, kde jsi nechtěl být. Mlčeli si, když si měl promluvit. A mluvil si, když si měl mlčet. A řekl sis, tohle nic nezmění. Tohle je jen jednou. Příště to bude jinak. Ale nebylo. Protože každé takové rozhodnutí není izolovaný akt. Je to kapitka. Drobná, sotva viditelná kapitka. Ale padá na stejné místo. Znovu. A znovu. A znovu. A časem, ne hned, ale postupně, vyteče v tom místě díra. A tou dírou začne unikat něco, co je mnohem cennější než tvůj čas. Uniká tvá integrita, tvá důvěra v sebe sama, tvá schopnost věřit vlastnímu hlasu, protože když 100krát ignoruješ, co cítíš, přestaneš to cítit vůbec. Tohle není filozofie. Tohle je biologie. Tvůj nervový systém se přizpůsobuje. Učí se, že tvé vnitřní signály nemají hodnotu, že na nich nezáleží, že nejsou důležité, a tak je začne tlumit. A ty se probudíš v životě, který vypadá v pořádku navenek. Máš práci, máš vztahy, máš rutinu, ale uvnitř cítíš prázdnotu, necítíš vzrušení, necítíš směr, necítíš smysl, cítíš jen únavu. Nekonečnou, nevysvětlitelnou únavu. A ptáš se, proč jsem tak vyčerpaný? Vždyť se mi vlastně nic zlého neděje. Ale právě v tom je ten problém. Nic zlého se ti neděje. Ale nic pravdivého se ti taky neděje. Žiješ život, který je bezpečný. Ale není tvůj. A to je ta nejtěžší forma vyčerpání, když se nevyčerpáváš bojem za to, v co věříš. Ale tím, že předstíráš, že v něco věříš, když ve skutečnosti nevěříš v nic. Stoicismus to nazýval zradou vlastního daimonu, tvého vnitřního génia, tvé duše. A trest za tu zradu není vnější, je vnitřní. A je trvalý, dokud nerozhodneš jinak. Připadá ti to příliš jednoduché? Myslíš si, že realita musí být komplikovanější? Pak se podívej na ty, kteří mají vše a přesto nic nemají. Viděl jsem senatoři z paláci, kteří se probudí uprostřed noci s úzkostí, obchodníky s plnými trezory, kteří se nedokážou podívat do zrcadla, bojovníky ozdobené medailemi, kteří v sobě nenajdou ani trochu pokoje. A na druhé straně viděl jsem otroky, kteří zpívají při práci, chudé filozofy, kteří září spokojeností, vojáky v blátě, kteří si vyprávějí příběhy a smějí se pod hvězdami. Co je rozdíl? Ne majetek, ne postavení, ne okolnosti. Rozhodnutí. Jediné, osamělé rozhodnutí o tom, co má hodnotu. A tohle rozhodnutí, tohle je tvoje skutečná moc. Jediná moc, kterou ti nikdo nemůže vzít. Můžou ti vzít korun,
Můžou ti vzít jméno, můžou ti vzít svobodu, zdraví, dokonce život samotný, ale nemůžou ti vzít tvoje soudy. Nemůžou tě přinutit, abys něco považoval za dobré nebo špatné, pokud ty sám nerozhodneš. Představ si, že stojíš před ztrátou všeho. Tvůj majetek? Pryč. Tvoje pověst? Zničená. Tvoje plány? V troskách. Vnější svět by řekl, jsi zničený. Ale pravda? Pravda je, že jsi přesně tam, kde jsi vždycky byl. U věci, která jediná záleží. U sebe, u svého úsudku, u svého charakteru, protože to všechno ostatní, to nikdy nebylo tvoje. Bylo to jen půjčené, dočasné. Iluze kontroly v chaotickém světě. Epiktétos to řekl lépe, než bych to dokázal já. Nechtěj, aby se věci děly tak, jak ty chceš. Přej si, aby se děly tak, jak se dějí, a budeš šťastný. Zní to jako porážka, jako rezignace. Naopak, je to osvobození. Protože když přestaneš bojovat s realitou, když přestaneš požadovat, aby svět odpovídal tvým představám, teprve pak začneš skutečně žít. Přestaneš plýtvat energii na věci mimo tvou kontrolu. A začneš investovat veškerou svou sílu do jediné věci, která vždy byla ve tvé moci. Tvoje odpověď. Vzpomínám na jednoho mladého velitele v mé armádě, skvělý stratég, perfektní výcvik, ale v bitvě totálně paralyzovaný. Proč? Protože se snažil kontrolovat nepřítele. Snažil se předvídat každý tah, snažil se naplánovat každý scénář. Snažil se zajistit, že všechno půjde přesně podle plánu. A když to nešlo, protože to nikdy nejde, úplně se zhroutil. Řekl jsem mu něco, co změnilo celou jeho kariéru. Přestaň se snažit ovládat bitvu. Kontroluj pouze své jednotky. Kontroluj své rozhodnutí. Kontroluj své reakce. To stačí. A tohle je důvod, proč většina lidí žije v neustálém stresu. Ne kvůli tomu, co se děje, ale kvůli tomu, že se snaží kontrolovat věci, které kontrolovat nelze. Tvůj partner má špatný den? Nemůžeš to změnit. Ale můžeš kontrolovat, jestli budeš reagovat s trpělivostí nebo s agresí. Šéf tě kritizuje? Nemůžeš ovládat jeho názor, ale můžeš kontrolovat, jestli to využiješ jako zpětnou vazbu nebo jako výmluvu. Počasí ti zkazilo plány? Nemůžeš změnit mraky, ale můžeš kontrolovat svou adaptabilitu. Vidíš ten vzorec? Svoboda není v kontrole světa. Svoboda je v kontrole sebe sama. A jakmile tohle pochopíš, všechno se změní. Protože najednou už nejsi otrok okolností. Jsi architektem svých odpovědí. Když někdo křičí, ty zůstáváš klidný. Když přijde chaos, ty nacházíš jasnost. Když svět hoří, ty stavíš. To je skutečná síla. Ne reaktivita, ale suverenita nad vlastní myslí. A věř mi, po 20 letech vedení říše uprostřed válek, pletich a zrad, tohle byla jediná věc, která mě udržela naživu a při smyslech. Ne vojenská převaha, ne politická moc, ale schopnost říct si každé ráno, dnes nebudu kontrolovat svět, ale budu mistrem svých reakcí. Sedím tu sám, v paláci obklopený stovkami služebníků a přesto nejsamotnější člověk v celé říši. Taková je ironie vrcholné moci. Můžeš vlastnit vše a přesto nic skutečného neovládáš, protože jediné, co skutečně záleží, tvoje mysl, tvůj vnitřní klid, tvá schopnost spát v noci, to nelze koupit žádným vojskem. To se musí budovat, každý den, v tichu před úsvitem. Pamatuješ si, co jsem řekl na začátku? O tom, že největší bitvy se nebojují s mečem? Teď ti řeknu, kde se tyto bitvy bojují. V momentě, kdy se probudíš. Když tvá mysl ještě není plně bdělá. Když se první myšlenka vplíží dovnitř jako had do zahrady. Dnes to nezvládnu. Ten člověk mi ublížil a musím se pomstít. Nic nemá smysl. Tohle není filozofie, příteli. Tohle je skutečná válka.
A většina lidí tuto válku prohrává dřív, než vstane z postele. Protože první hodina dne určuje zbytek. První myšlenka vytváří šablonu pro všechny ostatní. Pokud začneš den jako oběť, skončíš jako oběť. Pokud začneš den jako pán vlastní mysli, máš šanci. Jen šanci. Nikoli jistotu. Protože svět ti podloží nohu každou hodinu. Někdo tě urazí. Něco se pokazí. Plány se zhroutí. A v tom okamžiku, v těch pár vteřinách mezi podnětem a reakcí, tam žije tvá svoboda. Tam se rozhoduje, kdo skutečně jsi. Ne v paláci, ne v senátu, ne na bojišti, ale v té krátké, tiché mezeře, kdy se můžeš rozhodnout. Budu reagovat ze strachu nebo z moudrosti? Budu jednat jako otrok emocí nebo jako svobodný člověk? Většina lidí si tuto mezeru ani neuvědomí. Žijí v automatickém režimu. Někdo je urazí, okamžitě vybuchnou. Něco se pokazí, okamžitě propadnou panice. Žádná mezera, žádná svoboda, jen řetězec automatických reakcí, jako loutky tancující na strunách okolností. Ale ty můžeš být jiný. Můžeš vytvořit prostor mezi tím, co se stane, a tím, jak reaguješ. V tom prostoru žije veškerá tvá moc. A právě v tom prostoru se odehrává skutečná bitva. Ne s okolním světem, ale s našimi vlastními myšlenkami o něm. Pamatuji si svého učitele, který mi kdysi řekl: Marku, co tě rozrušuje? Sám čin nebo tvůj úsudek o něm? Tehdy jsem byl mladý, plný energie a jistoty. Myslel jsem si, že rozumím. Ale až za dlouhé noci na severu, kde vítr pronikl i skrze stany a hlasy zraněných splývaly s vytím divočiny, jsem pochopil hloubku těch slov. Není to déšť, co nás trápí. Je to naše víra, že by nemělo pršet. Není to kritika, co nás bolí. Je to naše přesvědčení, že bychom měli být od všech milováni. Není to selhání, co nás ničí. Je to náš příběh o tom, co to selhání znamená. Vidíš ten rozdíl? Není drobný. Je to propast mezi utrpením a svobodou. Když stojíš před zrcadlem svých obav, zeptej se, co je skutečné, ne co si myslím, ne co cítím, co je objektivně pravda. Tento muž na tě křičel. To je fakt, ale že tě nesnáší, to je interpretace, že tím ztratíš respekt všech kolem, fantazie, že ti to zničí život, dramata, které píšeš sám sobě. Většina našeho utrpení není skutečná, je vymyšlená, a pokud ji můžeš vymyslet, můžeš ji také odmyslet. To neznamená popírat realitu. Právě naopak. Znamená to vidět ji jasněji, bez filtru strachu a touhy, který naše mysl automaticky používá. Ráno, když otevřeš oči, před tebou leží den plný možností. Můžeš ho vstoupit s obavou z toho, co všechno může selhat, nebo s klidným uvědoměním, že máš vše, co potřebuješ právě pro tento okamžik. Ne pro zítřek, ne pro všechny budoucí okamžiky najednou, jen pro tento. A v tomto okamžiku, opravdu, upřímně, co ti chybí, ne co by mohlo chybět, co skutečně právě teď chybí. Často zjistíš, že nic, že tvá mysl bloudí v imaginárních problémech, zatímco realita kolem tebe je úplně zvládnutelná. Vzpomínám si na jednu noc v Carnuntum, na březích Dunaje. Stanoval jsem tam s legií během jedné z našich nejbrutálnějších kampaní. Venku byla zima, která ti mrazí kostní dřeň. Slyšel jsem vojáky, jak si mezi sebou šeptají, že zítra přijde bitva. Jejich strach byl téměř hmatatelný, šířil se táborem jako mor. Šel jsem mezi nimi a zeptal se jednoho mladého vojáka. Čeho se bojíš? Odpověděl, smrti, císaři. Bojím se, že zítra zemřu. Ale teď v tomto okamžiku umíráš? Zeptal jsem se. Zaváhal. Ne, císaři. Jsi zraněný? Ne. Tak proč trpíš? Podíval se na mě zmateně. A já pokračoval. Tvé utrpení není způsobeno zítřkem. Zítřek ještě neexistuje.
Tvé utrpení způsobuje tvá mysl, která opustila přítomný okamžik a toulá se v krajině, jež možná nikdy nebude skutečná. Ten mladý muž přežil bitvu. Později mi řekl, že ta noc změnila jeho život víc než samotný boj. Vidíš, to je klíčová lekce. Většina naší úzkosti pochází z mentálního cestování v čase. Žijeme buď v minulosti, která už není, nebo v budoucnosti, která ještě není. Přítomnost, ten jediný okamžik, který skutečně máme, ten ignorujeme. A co je ironické? Přítomný okamžik je téměř vždy zvládnutelný, téměř vždy méně hrozivý, než si představujeme. Zkus to teď. Polož si otázku. Co je skutečně špatně právě v tomto okamžiku? Ne za hodinu, ne včera, ale právě teď, v těchto několika sekundách existence. Pravděpodobně zjistíš něco překvapivého. Tento okamžik je v pořádku. Možná není dokonalý, ale je zvládnutelný. Dýcháš. Tvé srdce bije. Máš funkční mysl schopnou těchto úvah. Samotný tento okamžik je téměř vždy snesitelný. Je to naše mysl, která vytváří peklo. Přidává vrstvu za vrstvou strachu, lítosti, projekce, kdyby scénářů, a než si to uvědomíš, si pohřben pod horou mentálního smetí, zatímco skutečnost přímo před tebou zůstává jednoduchá. Vidíš člověka, který přišel o práci. Skutečnost je prostá. Tento konkrétní úkol již není. To je vše. Ale mysl roztočí epickou ságu. Nikdy už nenajdu nic lepšího. Všichni budou vědět, že jsem selhal. Moje rodina ztratí respekt ke mně. Skončím na ulici. Jsem nekompetentní. Má to celý život se už zhroutil. Žádná z těchto věcí se ve skutečnosti nestala. Jsou to přízraky. Ale my jim dovolíme řídit naše činy, otravovat náš klid, devastovat naši sílu, nebo vezmi si jednoduchý rozpor s někým, koho miluješ. Možná řekli něco necitlivého. Skutečnost. Byla vyřčena slova, která způsobila okamžitou nespokojenost. Jednoduchá věc. Ale mysl ji přemění na válku. Nikdy mě nechápou, vždycky to dělají. Možná mě ani nemilují. Možná jsem byl vždy sám. A najednou není ten rozpor o tom, co se stalo, je o každém rozporu, který jste kdy měli, každé nevyřčené uražení, každém strachu, že nejste dost dobří. A žijeme v těchto iluzích. Děláme rozhodnutí založená na příbězích, ne na skutečnosti. Reagujeme na fantomy, ne na lidi před námi. Neseme tíhu tisíce falešných břemen. Stoikové to nazývali falešnými úsudky. My to dnes můžeme nazvat kognitivními zkreslení, katastrofizací, ruminací. Slova se mění, ale pravda zůstává. Trpíme více v představivosti než ve skutečnosti. Takže, co s tím děláme? Začneme tím, že rozlišujeme. Zeptej se sám sebe, co se skutečně děje právě teď. Ne příběh, ne projekce. Co je skutečné? Cítíš fyzickou bolest v tomto okamžiku? Pak řeš bolest. Čelíš konkrétní ztrátě? Pak smuť a postupuj vpřed. Ale pokud trpíš kvůli tomu, co by se mohlo stát, nebo co se stalo před měsícem, nebo co si možná někdo myslí, pak trpíš dobrovolně. Když si tohle uvědomíš, máš volbu. Můžeš nechat mysl, aby spřádala drama, nebo ji můžeš jemně přivést zpět k tomu, co je. A teď možná namítneš, ale Markusi, já mám skutečné problémy. Mám účty k zaplacení. Mám zdravotní potíže. Mám vztah, který se rozpadá. Poslouchám tě. A neříkám, že tyto věci nejsou skutečné. Říkám něco jiného. Říkám, že většina tvého utrpení nepochází z těchto věcí samotných, ale z toho, jak o nich přemýšlíš, z příběhů, které si o nich vyprávíš, z toho, jak je neustále rozbíráš, analyzuješ a předvídáš jejich nejhorší možné výsledky. Problém není problém. Problém je tvůj vztah k problému. Stoikové tomu říkali páté, vášně, které nás zmítají.
Ne emoce samy o sobě, ale přílišné emoce. Emoce, které se vymkly kontrole, protože jsme zapomněli, že máme moc je pozorovat, než abychom byli jimi. Představ si to takhle. Sedíš v divadle. Na jevišti se odehrává drama. Někdo křičí, někdo pláče, někdo se hádá. Můžeš sedět v hledišti a sledovat to. Nebo můžeš vyskočit na jeviště a začít hrát spolu s herci, zapomenout, že je to představení, ztratit se v té hře. Tvoje myšlenky jsou to drama. Většinu času jsi na jevišti, ztracený v ději, přesvědčený, že to všechno je naprosto skutečné a naléhavé. Ale můžeš se sednout. Můžeš se vrátit do hlediště. Můžeš pozorovat své myšlenky jako představení. Zajímavé, možná dojemné, ale ne to, kdo jsi. A tady je klíč. Jakmile zaujmeš tuto pozici pozorovatele, automaticky vytváříš prostor. Prostor mezi tím, kdo jsi, a tím, co zažíváš. V tomto prostoru žije svoboda. V tomto prostoru můžeš zvolit. Nemusíš reagovat na každou myšlenku. Nemusíš věřit každému pocitu. Nemusíš následovat každý impuls. Můžeš prostě být přítomný, klidný, ukotven v tady a teď. Ale co se stane, když přítomnost bolí? Když tady a teď není místo klidu, ale bitevní pole, to je otázka, kterou mi kladli moji mladí důstojníci během těch dlouhých zim na Dunaji. Seděli jsme u ohně, okolo nás tma a vzdálený zvuk nepřátelských bubnů. Jak můžeme být přítomní, ptali se, když přítomnost je plná strachu, a já jim odpovídal vždy stejně. Právě proto, že přítomnost bolí, musíme v ní být. Protože útěk do fantazie o budoucnosti nebo do vzpomínek na lepší časy nás činí zranitelnějšími, ne silnějšími. Voják, který sní o domově, nevidí meč, který se k němu řítí. Voják, který naříká nad včerejší porážkou, nečelí bitvě, která se odehrává právě teď. Přítomnost je jediné místo, kde máme moc. Jediné místo, kde můžeme jednat. Pamatuji si jednu noc, zvlášť temnou. Ležel jsem ve svém stanu, slyšel jsem vzdálené křiky nemocných a umírajících. Mor se šířil táborem jako neviditelný nepřítel, krutější než jakýkoliv barbarský válečník. Mohl jsem ležet tam a myslet na všechny, kdo ještě zemřou. Mohl jsem počítat dny, týdny, měsíce utrpení, které ještě přijdou. Místo toho jsem se zeptal, co můžu udělat právě teď. Právě teď můžu vstát. Právě teď můžu navštívit nemocné. Právě teď můžu mluvit s lékaři. Právě teď můžu napsat dopis, který dodá naději. Právě teď můžu být tím císařem, kterého má říše potřebuje, ne tím, který je paralyzován strachem z budoucnosti. Vidíš ten rozdíl? To není popření reality. To není naivní optimismus. To je radikální, bezvýhradné přijetí jediné pravdy, která záleží. Tenhle okamžik je vše, co máš. A já vím, co teď myslíš. Sedíš tady, posloucháš mě a část tebe říká, ale Markusi, ty tomu nerozumíš. Moje situace je jiná. Moje bolest je skutečná. Moje problémy nejsou jen v mé hlavě. A máš pravdu. Tvoje bolest je skutečná. Tvoje problémy existují. Nechci, abys myslel, že to, co říkám, je nějaký druh filozofického popření tvého trápení. Ale tady je to, co musíš pochopit. Skutečnost tvé bolesti nemění nic na tom, co s ní můžeš udělat. Tvůj partnerský vztah se rozpadl? To je skutečné. Přišel jsi o práci? To je skutečné. Trpíš nemocí? To je skutečné. Ale tvoje neustálé přehrávání toho, co se stalo včera, tvoje nekonečné fantazie o tom, co by mohlo být zítra, to nepřidává k tvé bolesti nic kromě dalšího utrpení. Bolest je nevyhnutelná. Utrpení je volba. A tento rozdíl, tento jediný rozdíl, je základem veškeré moudrosti, kterou jsem kdy poznal. Před lety, když jsem seděl v mém stanu na hranicích impéria, přišel za mnou mladý voják. Byl zraněný,
šíp mu pronikl ramenem. Ale nebyl to šíp, který ho trápil nejvíc. Byla to vzpomínka na okamžik, kdy zaváhal v boji, okamžik, který podle něj vedl ke smrti jeho přítele. Měl jsem být rychlejší, říkal pořád dokola. Měl jsem ho chránit, jsem zbabělec, jsem selhání. A já jsem mu řekl, tvoje rameno bolí kvůli šípu, ale tvoje srdce bolí kvůli příběhu, který sis o tom šípu vyprávíš. On se na mě podíval, zmatený. Šíp tě zranil, pokračoval jsem. To je fakt. Tvůj přítel zemřel, to je fakt. Ale že jsi zbabělec? Že jsi selhal? Že jsi mohl něco změnit? To není fakt. To je příběh. A ten příběh ti způsobuje více bolesti než jakákoliv rána. Člověk, který tě urazil, pokračuje dál svým dnem. Třeba o tobě ani nepřemýšlí. Možná si ani nepamatuje, co přesně řekl. Ale ty neseš jeho slova jako kámen v srdci. Nosíš si je do postele, vstáváš s nimi ráno, krmíš je svou pozorností jako plamen olejem. A nyní se zeptám, kdo ti v tomto momentě ubližuje? On nebo ty sám sobě? Pravda je, že většina zranění, která pociťujeme, nepochází z vnějšího světa. Pochází z našeho vnitřního přesvědčení o tom, co by se mělo nebo nemělo stát. Z našeho odporu vůči skutečnosti. Z našeho lpění na tom, jak by věci měly vypadat. Proto buddhista říká, bolest je nevyhnutelná. Utrpení je volba. Kdybych mohl vytknout jednu pravdu zlatými písmeny na oblohu, byla by to tato. Tvé mínění o věci ti ubližuje více než samotná věc. Představ si starověké lodě. Když byla loď zasažena vlnou, nemohla té vlně zabránit. Ale zkušený kapitán nezačal naříkat nad tím, že přišla vlna. Místo toho stabilizoval loď. Upravil plachty. Vyrovnal kurz. Vlna není osobní útok. Je prostě faktem přírody. Takže ano, život tě občas uhodí. Někdo tě zradí, někdo ti zlomí srdce, něco se pokazí. To jsou vlny. Ale bouře v tvé hlavě, drama, příběhy o tom, jak hrozné to všechno je, jak bys neměl takhle trpět, jak je svět nespravedlivý. To vše je tvoje volba. A největší paradox, čím více se bráníš bolesti, tím více ji prodlužuješ. Říkám to znovu, protože je to klíčové. Odpor vůči skutečnosti je kořenem téměř veškerého lidského utrpení. Stalo se to, co se stalo. Nelíbí se ti to? Chápu. Ale to nemění fakt, že se to stalo. Můžeš s tím bojovat v mysli dalších 10 let, nebo to můžeš přijmout a jít dál. Přijetí neznamená souhlas. Neznamená to, že se ti to líbí. Znamená to pouze, ano, toto je skutečnost. A teď, co s tím mohu udělat? Toto je pravá síla, ne popírání, ne záchvaty vzteku, ale klidné uznání. To, co se stalo, už nelze změnit. Ale jak na to odpovím, to je zcela v mé moci. A právě v tomto okamžiku, v této tiché, nekompromisní volbě se člověk osvobozuje. Protože vztek není síla, je to předání moci. Je to dobrovolné otroctví. Když se rozčílím na hloupé jednání jiného člověka, kdo vlastně ovládá můj vnitřní stav? On, ne já. Když ztratím klid kvůli zpoždění vlaku, kvůli špatnému počasí, kvůli nespravedlnosti systému, kdo je pánem mého klidu, vnější okolnosti? Ne já sám. To je důvod, proč stoikové tak horlivě pracovali na tom, co nazývali apatheia. Ne lhostejnost, jak si mnozí myslí, ale nezávislost vnitřního klidu na vnějších okolnostech. Neznamená to necítit. Znamená to nechat se neovládat. A to je nesmírně těžké. Možná to nejtěžší, co člověk může dělat. Protože každý den přináší desítky, možná stovky malých provokací, drobných urážek, nečekaných překážek a každá z nich je test. Ne test toho, jak silně dokážu udeřit zpět, ale test toho, jak pevně dokážu zůstat u sebe. Vzpomínám si na starého muže v Římě.
učitele rétorika, moudrého a všemi respektovaného. Jednou jsem byl svědkem scény, kdy mladý cynik na náměstí začal veřejně urážet jeho učení, jeho věk, dokonce jeho vzhled. Dav čekal, co učitel udělá. A on usmál se, klidně, téměř s laskavostí. Pak řekl: mladý příteli, pokud někdo hodí do tvé zahrady kámen, můžeš ho vzít a vrátit, nebo ho můžeš využít k postavení zdi. To druhé vyžaduje více moudrosti, ale přináší daleko více užitku. A odešel. Ten mladík tam stál zmateně, s prázdným vítězstvím v rukou. Protože nejsilnější odpověď nebyla ta nejhlasitější, byla to ta nejklidnější. A věřím, že právě v tom spočívá skutečná autorita, ne v dokonalosti výkonu, ale v integritě odpovědi. Ne v tom, že nikdy neuděláme chybu, ale v tom, že když ji uděláme, dokážeme ji uznat, napravit a poučit se. Ne v tom, že nikdy nezakolísáme, ale v tom, že když zakolísáme, najdeme v sobě sílu vrátit se zpět k tomu, co víme, že je správné. A tak jsem se začal dívat na svůj hněv jinak. Ne jako na nepřítele, kterého musím zničit, ale jako na učitele, kterého musím poslouchat. Každý výbuch hněvu se pro mě stal příležitostí. Příležitostí zeptat se sám sebe, co tento okamžik odhaluje o mé povaze, kde jsem dosud slabý, kde se ještě musím zdokonalit. A zjistil jsem něco pozoruhodného. Můj hněv téměř nikdy nebyl o těch druhých lidech, byl vždy o mně. Vztekal jsem se na syna ne proto, že on byl nezodpovědný, ale proto, že jsem se bál, co to o mně vypovídá jako o otci. Rozčiloval jsem se na senátory ne proto, že byli skorumpovaní, ale proto, že mi připomínali vlastní kompromisy, které jsem v minulosti udělal. Můj hněv byl zrcadlo a v tom zrcadle jsem viděl své vlastní nedokonalosti. Stoikové tomu říkají projekce. To, co nás u druhých rozčiluje nejvíc, často nejpřesněji odráží to, s čím se sami potýkáme. Ten člověk, který vás vytáčí svou nečestností, možná v sobě nosíte vlastní neuznanou nečestnost. Ten kolega, který vás štve svou arogancí. Možná v sobě máte svou vlastní skrytou aroganci, kterou se bojíte přiznat. To není omluva pro špatné chování druhých. Je to však nástroj pro naše vlastní pochopení. Každý člověk, který nás vytočí, je darem. Je učitelem, který nám ukazuje, kde máme ještě prostor růst, kde ještě nejsme tím, kým chceme být. A s tímto pochopením přichází neuvěřitelná svoboda, protože když pochopíte, že váš hněv vypovídá více o vás než o tom druhém, můžete s ním začít pracovat. Můžete se zeptat, jaký strach nebo nejistota stojí za tímto hněvem? Jakou část mě samého tento člověk odráží? Co se ode mě tato situace snaží naučit? A najednou se z hněvu stává cesta k moudrosti. Z každého rozčilení lekce, z každé frustraci příležitost k růstu. Vzpomínám si na jednoho muže ve své domácnosti. Býval otrokem, než získal svobodu. Celý život se učil ovládat své emoce, protože věděl, ti, kdo se nechají ovládnout hněvem, nikdy nejsou opravdu svobodní. Řekl mi, císaři, řetězy na rukou jsem ztratil, ale řetězy v hlavě, ty musím schazovat každý den znovu. A měl pravdu. Svoboda není o tom, kde jsi, je o tom, jak reaguješ. Když tě někdo urazí, máš volbu. Když ti život dá políček, máš volbu. Když se věci nevyvíjejí podle tvého plánu, máš vždycky volbu. Můžeš se nechat strhnout, můžeš křičet, nadávat, rozbíjet věci, můžeš celý den chodit a přehrávat si to dokola v hlavě, jak jsi byl ukřivděn, jak je to nespravedlivé, jak jsou všichni ostatní idioti. Nebo můžeš zastavit, nadechnout se a zeptat se sám sebe, co tato situace učí, co mi tento člověk, ať už to chtěl nebo ne, ukazuje. Protože pravda je taková, svět není tvůj nepřítel. Lidé kolem tebe nejsou konspirace proti tvému štěstí. Většinou jsou jen ztracení, unavení, vystrašení, přesně jako ty.
A když to pochopíš, opravdu hluboce pochopíš, všechno se změní. Přestaneš brát věci osobně. Přestaneš cítit potřebu mít poslední slovo. Přestaneš si pamatovat každou urážku, každé zklamání, každou křivdu. Místo toho začneš vidět vzorce. Vidíš, že když jsi unavený, všechno tě irituje víc. Vidíš, že když jsi hladový, svět vypadá temnější. Vidíš, že tvoje emoce nejsou pravda. Jsou jenom signály, indikátory, pocity procházející skrze tebe. A když je vidíš takové, jaké skutečně jsou, ztrácejí nad tebou moc. Není to potlačování, není to odtržení, je to pochopení. Stoikové tomu říkali prosoché, neustálá pozornost. Dnešní lidé tomu možná říkají všímavost nebo mindfulness. Jméno není důležité, důležité je cvičení. Každé ráno, když se probudíš, připomeň si. Dnes potkám lidi, kteří jsou nevděční, arogantní, podvodní, ale já se od nich nenechám strhnout, protože já vím, co je v mé moci a co ne. A tohle vědomí, tohle rozlišení mezi tím, co můžu ovlivnit a co ne, to je můj štít. Můj každodenní pancíř proti chaosu světa. Víš, co mě na tom fascinuje nejvíc? Že ta moc, kterou máme nad svými myšlenkami, je absolutní, totální. Nikdo ti nemůže vzít tvou schopnost rozhodnout se, jak budeš na něco reagovat. Můžou ti vzít majetek, pozici, dokonce svobodu, ale tvůj vnitřní prostor, ten zůstává nedotknutelný. Pamatuju si okamžik, kdy mi to opravdu došlo. Byl jsem v táboře na germánské hranici, promočený, vyčerpaný, obklopený zprávami o porážkách. A najednou, v té špíně, v tom chladu, jsem si uvědomil, můžu si vybrat, jestli tohle vnímám jako utrpení nebo jako test. Jestli to oslabí mou mysl nebo ji posílí. Nikdo mi tu volbu nemohl odejmout. Ani barbařští válečníci za hranicemi, ani politici v Římě, ani bohové na Olympu. Ta svoboda je tvoje. Vždycky byla, jenom si možná zapomněl, že ji máš. Takže když někdo na tebe řve, když ti někdo nadává, když tě někdo zrazuje, zastav se, nadechni se a připomeň si, oni kontrolují své činy. Já kontroluju svou reakci. To je rozdíl mezi životem v otroctví a životem ve svobodě. Většina lidí žije jako otroci svých emocí. Někdo řekne něco nepříjemného a oni explodují. Někdo se na ně podívá špatně a jsou celý den rozrušení. Prodělají sérii malých neúspěchů a propadnou se do deprese. Proč? Protože předali kontrolu. Dovolili vnějšímu světu, aby ovládal jejich vnitřní stav. Ale ty nemusíš být jako oni. Můžeš být jako skála v oceánu. Vlny přicházejí, vlny odcházejí, někdy jsou klidné, někdy zuřivé. Ale skála zůstává, nezměněná, pevná, ne proto, že by vlny ignorovala, ale proto, že chápe svou podstatu. Tvá podstata není být ovlivňován každým proudem života. Tvá podstata je zůstat věrný sobě, své rozumnosti, svým principům, bez ohledu na to, co se děje kolem. A právě v tomto okamžiku se dostáváme k jedné z nejtěžších pravd celého stoicismu. Pravdě, která mnoho lidí odradí, ale která nás, ty, co zůstaneme, učiní nesmrtelnými. Není žádná záruka. Není žádný slib, že když budeš žít správně, svět tě odmění. Není zde kosmická spravedlnost, která počítá tvé dobré skutky a vyměňuje je za štěstí. Můžeš být ctnostný a trpět. Můžeš být moudrý a být zesměšňován. Můžeš milovat upřímně a být zrazen. A přesto právě v tom spočívá naše svoboda. Protože pokud bychom byli ctnostní jen pro odměnu, nebyli bychom ctnostní vůbec. Byli bychom jen obchodníky, kteří kalkulují svůj zisk. Pokud bychom byli laskaví jen proto, že nám to zajistí lásku druhých, naše laskavost by byla jen další formou manipulace. Opravdová ctnost nepotřebuje důvod. Je sama sobě důvodem. Když zachráníš tonoucího, nečekáš jeho vděčnost.
Když pomůžeš padlému vstát, nepožaduješ odměnu. Když mluvíš pravdu, nehledáš souhlas. Děláš to, protože to je v souladu s tvou rozumnou přirozeností. Děláš to, protože v tom okamžiku jsi plně člověkem. Vzpomínám si na jedno rané jitro v táboře na dunajské hranici. Mladý legionář přišel ke mně s otázkou, která ho trápila. Císar řekl, proč se snažíme být spravedliví k barbarům, kteří by nám useknuli hlavy bez váhání? Proč nejednáme s nimi stejně krutě? Má odpověď byla prostá. Protože my nejsme oni. Naše činy neurčují oni, určujeme je my sami. Pokud se staneme krutými, abychom porazili kruté, nestali jsme se vítězi. Stali jsme se poraženými, kteří stále žijí. Vidíš ten rozdíl? Tvá integrita není závislá na tom, jak se chovají druzí. Je to lekce, kterou jsem se musel naučit jako mladý muž, když jsem viděl, jak se senátoři navzájem ničí intrikami a lstí. Pomyslel jsem si, musím být chytřejší, lstivější než oni, ale moudrý učitel mi řekl něco, co mi změnilo život. Marku, vlk může porazit jiného vlka, ale člověk, který se stane vlkem, přestává být člověkem. Vidíš, integrita není něco, co odložíš, když se situace stane obtížnou. To je přesně moment, kdy ji potřebuješ nejvíc. Když někdo lže, tvoje pravdomluvnost se stává ještě cennější. Když někdo zrazuje, tvoje věrnost září jasněji. Když svět kolem tebe ztrácí důstojnost, tvoje důstojnost se stává majákem. Není to naivita. Je to síla. Je to nejtěžší věc, kterou můžeš udělat. Zůstat věrný svým zásadám, když všichni ostatní své opustili. A teď ti řeknu něco, co možná nebude znít příjemně. Svět nepotřebuje další bojovníky, kteří používají zbraně svých nepřátel. Svět potřebuje lidi, kteří dokážou zůstat lidmi i ve válce. Pamatuješ si ten okamžik, když jsi byl hluboce zraněn někým blízkým, když si cítil tu touhu pomstít se, říct něco stejně krutého, udělat něco stejně bolestivého? Ten moment, to je tvůj skutečný test. Ne bitvy, které vedeš venku. Bitvy, které vedeš uvnitř sebe. Protože když se rozhodneš nezradit sám sebe, i když ti to nikdo neuvidí, i když tě to bude stát víc než odevzdání, v tu chvíli jsi svobodný. A víš, co je krásné? Tato svoboda ti nikdo nemůže vzít. Mohou ti vzít majetek, postavení, dokonce i život. Ale pokud nezradíš své vlastní principy, zůstáváš pánem své duše. Vzpomínám na okamžik na bitevním poli u Carnunta. Viděl jsem mladého důstojníka, jak stojí před svými muži, kteří se připravovali k ústupu. Nepřítel byl silnější. Situace zdánlivě beznadějná. Mohl ustoupit, zachránit si život a nikdo by ho za to neodsoudil. Místo toho se postavil čelem k nepříteli. Ne z pýchy, ne kvůli slávě, ale protože věděl, že je to správné, že jeho muži potřebují vidět, co znamená stát pevně na své půdě. Padl toho dne, ale jeho příklad dal sílu stovkám dalších. To je síla člověka, který žije v souladu se svými principy. Nestává se obětí okolností. Stává se světlem pro ostatní. A teď ti řeknu něco, co možná zní kontroverzně. Tvoje emoce nejsou tvoji nepřátelé. Tvůj hněv, tvá úzkost, tvůj strach, to všechno jsou jen signály. Jsou jako kouř stoupající z ohně. Problém není v kouři. Problém je v tom, jestli necháš ten oheň, aby tě pohltil, nebo jestli ho použiješ k ohřátí svého domova. Když cítíš hněv, ptej se, co mi tato emoce říká. Možná, že byla překročena nějaká moje hranice. Možná, že jsem svěřil svůj klid něčemu, co nemůžu kontrolovat. Když cítíš strach, ptej se, co to odhaluje o mých hodnotách. Bojíš se ztráty? To znamená, že ti na něčem záleží. To je informace. Ale nemusíš být otrokem tohoto strachu. Stoici někdy říkali, že bychom měli být jako skála v rozbouřeném moři.
Ale to neznamená být necitlivý. Znamená to být zakořenění. Vlny emocí přicházejí a odcházejí, ale ty zůstáváš pevný, protože víš, kdo jsi. Tato práce na sobě není jednorázová záležitost. Není to jako dosáhnout vrcholu hory a říct, hotovo, teď už jsem moudrý. Je to každodenní cvičení. Každé ráno se probouzíš a začínáš znovu. Některé dny to bude snadné. Budeš se cítit v souladu se sebou, pevný a klidný. Jiné dny tě první malá komplikace vyvede z rovnováhy. A víš co? To je v pořádku. Důležité není, že padáš. Důležité je, že vstáváš. Každý pád je příležitost procvičit svou odolnost. Každá chyba je učitel, pokud jsi ochoten naslouchat. Proto si každý večer kladu tuto otázku. Byl jsem dnes o něco lepší než včera? Nedokonalejší, jen o kousek lepší. A víte, co je na tom nejkrásnější? Odpověď nemusí být vždy ano. Někdy byla odpověď ne. Někdy jsem ten den selhal. Udělal špatné rozhodnutí. Ztratil trpělivost. Zapomněl na svou filozofii uprostřed chaosu. A to je v pořádku, protože dokonalost není cíl. Cíl je proces. Každodenní obnova závazku být lepší verzí sebe sama. Představte si to jako zahradníka, který pečuje o svou zahradu. Nezalévá rostliny jednou za měsíc obrovským množstvím vody a nečeká, že bud kvést. Zalévá je denně. Trochu každý den. Konzistentně. S trpělivostí. Vaše charakter je stejná zahrada. Vaše ctnosti jsou ty rostliny a každý den je další příležitost je pěstovat. Malé, konzistentní kroky. To je tajemství. Ne dramatické transformace, ne heroické činy jednou za čas, ale denní, tiché rozhodnutí být o něco laskavější, o něco trpělivější, o něco moudřejší. A časem těch 1000 malých rozhodnutí se stane 1000 malých změn. A těch 1000 malých změn se stane životem, který má smysl. Životem, který stojí za to žít. Není to snadná cesta, ale je to jediná cesta, která skutečně funguje. Protože na konci vašeho života nebudete litovat, že jste nebyli dokonalejší. Budete litovat, že jste to ani neskusili, že jste se vzdali příliš brzy, že jste uvěřili hlasu, který vám říkal, že stejně nemá smysl se snažit. Takže nečekejte na dokonalé podmínky, nečekejte, až budete připraveni, nečekejte na znamení. Začněte dnes, právě teď, s tím, co máte, s tím, kdo jste. Udělejte jeden malý krok směrem k člověku, kterým chcete být, a pak zítra udělejte další. Protože nejsilnější lidé, které jsem kdy poznal, nebyli ti, kteří nikdy nepadli. Byli to ti, kteří padli a znovu vstali. A pak padli znovu. A znovu vstali. Dokud padání a vstávání nebylo součástí jejich identity. Dovolte mi říct vám něco, co jsem se naučil po desetiletích služby Římu. Skutečná odvaha není absence strachu. Je to rozhodnutí jednat navzdory strachu. Je to váš hlas, který se třese, ale přesto mluví. Je to vaše ruka, která se chvěje, ale přesto píše. Je to vaše srdce, které je zlomené, ale přesto miluje. Víte, co mě fascinuje? Lidé mě často prosí o moudrost. Chtějí znát tajemství stoicismu. A já jim vždy říkám, není tam žádné tajemství, je tam jen praxe. Den za dnem, okamžik za okamžikem. Rozhodnutí za rozhodnutím. Můžete číst všechny filozofické texty na světě. Můžete memorovat každou maximu, ale dokud tyto myšlenky nepřeměníte v činy, jsou to jen slova na papíře. Můžete vědět všechno o ctnosti a nic nepraktikovat. A v ten moment jste dále od pravdy, než člověk, který nezná nic, ale každý den praktikuje laskavost. Tak kde teď jste na vaší cestě? Možná jste se právě probudili, možná jste uprostřed boje, možná jste na pokraji průlomu. Ať jste kdekoliv, chci, abyste věděli toto. Jste přesně tam, kde máte být. Ne proto, že vše je předurčeno, ale proto, že tento okamžik,
Tento přesný okamžik je jediný, který máte. A vaše rozhodnutí o tom, co s ním uděláte, definuje vše. Dnes večer, až uléháte ke spánku, proveďte inventuru svého dne. Ne, abyste se soudili, ale abyste se poznali. Co jste udělali dobře? Co byste mohli zítra udělat lépe? Kým jste byli? Kým chcete být? A pak, když ráno vstane slunce, začněte znovu. Čistý štít, nová příležitost. Další šance stát se verzí sebe, kterou obdivujete. Protože to je to jediné, co opravdu kontrolujete. Ne včerejšek, ne zítřek, jen teď, jen tento dech, toto rozhodnutí, tento krok. A když spojíte všechny tyto kroky dohromady, vytvoříte cestu. A když se ohlédnete po letech, uvědomíte si, že ta cesta vás zavedla přesně tam, kam jste potřebovali jít. Ne tam, kam jste chtěli, ale tam, kde jste potřebovali být, abyste se stali tím, kým jste měli být.